Ahoj, tak já jsem z Ukrajiny a jsem úplně z východní Ukrajiny. Tak zjistilo se minulý týden, že to Míra zajímá ten příběh a že možná by ostatních taky on zajímal. Proto jsem tady připravila takovou prezentaci o roku 2014, který často neměl, jakože tenhle náš region, on neměl moc velkou pozornost v zahraničí, ale měl dost velkou pozornost v samotné Ukrajině. Všichni se bavili o Krymu a o tom, že Rusko má na hranici s Krymem své vojáky a pak přišlo, okupovalo Krym a udělalo takzvaný referendum, který nebyl samozřejmě nějak zákonný, nějak legální. Nicméně podobné věci se staly na Donbasu, jenom tam to bylo smutnější. A já jsem se narodila a do 16 let jsem žila ve městě, které se ještě donedávno jmenovalo Stachanov. A to je tady, to je Luhanská oblast. A to je asi tak hodina od Luhanska autem. Je to v té části, která je od roku 2014 okupovaná ruskými vojáky. A ruská propaganda stále říká o tom, že tam máme, teda měli donedávna, občanskou válku, což není pravda. A začít bych chtěla prostě fotkama, co se mi podařilo najít. A takhle vypadá toto první foto. Takhle vypadalo to, co jsem viděla z okna, ze svého pokoje. A tady je to nějaké cizí foto, to jsem někomu ukradla. Takže to je taková naše zima. A tady ty hory, takzvané, co vidíte, tak to jsou terikony. Já nevím, jestli víte, co jsou terikony. Jestli někdo někdy žil v nějakém místě, kde jsou dole šachty. Tak když se dělá důl, když se to rije, dlabe se do toho, tak pak zbývá hodně hlíny a dělají se z toho hory. No a tak jsme měli hodně. Je to prostě pro atmosféru, abyste rozuměli, jaká je tam příroda. Příroda je úplně jiná než tady na Moravě. Je to většinou pole, je to většinou step, ale není takový ten step, který má trošku trávy, jako někde v Mongolsku. Je tam ta tráva vysoká, někde až takhle. A tak to vypadá v zimě. To je moje fotka z roku tak 2013. A to, pokud si nemýlím, jsme s kamoškou na místo poslední hodiny šli na procházku, na místo poslední hodiny. Školy, šli jsme na procházku prostě do pole a tak to vlastně vypadá, takový lesík, který ty lesy, oni nemají vysoké stromy, oni byly umělo vysazený, ale pro nás to byl les, říkali jsme tomu tak. A tam jsem ráda chodila s kamarádkou a tam pro mě byla taková black metal atmosféra. Já jsem ráda tam chodila. Strpěla jsem z toho, že jsme tam neměli takový ten pořádní les. Ve slovo smyslu, jak si chápou les lidé tady třeba, nebo prostě jako v celém světě. Dobře, to je les, že tam jsou vysoké stromy, že tam jsou nějaké jehličnaté stromy, tam to moc není. Jo, to jsou foto taky z roku 2013, ale už to je jaro. Tady na té druhé fotce to jsem já. Já jsem se tvářila, že jsem v nějakém albumu Nocturnal Depression. A taková fotka. Zase chodili jsme tam s kamarádkou rádi a poslouchali jsme si taky hudbu. A o hudbě řeknu spíš potom, protože tak chtěla jsem říct, chtěla jsem vám ukázat tu atmosféru, která tam byla a která, ve které jsem vyrůstala, a která pro mě taky jako byla důležitá.
Takže to jsou takový ty uměle vysazený lesy a vedle člověka ty stromy nevypadají až tak velké. Jo, a to je leto. Tady jsou jehličnaté stromy, nicméně oni nejsou zase vysoké, to jsou borovice, krymské borovice, oni jsou taky nízké. A máme tam hodně různých kvítek, to v létě, hlavně nějak v červenci, když to květne, tak to je také velmi pestré. A to jsem opravdu ještě nikde neviděla, aby takhle kvetlo pole, jak tam u nás. A tady to je moje kamarádka, taky to je rok 2013. Ta kamarádka je z roku 2013 a ty ostatní fotky, myslím si, že to je rok dokonce 2012. No, možná si toto ještě bude z 13. Toto se mi podařilo najít ve svých starých archivech. No, bylo to celkem také, že jsme chodili do přírody, byl obyčejný klidný život a tady jsem s kamarády. My jsme šermovali. To je taky jako les, zase dala jsem svou tuto fotku spíš pro ten les. Příliš hodně lesu a vlastně tady ty kamarády, já se k ním potom vrátím, protože mám taky něco o nich říct, co kdo zažil a zežívá. Jsou všichni živí, jsou v pohodě, relativně. Tak jsme se scházeli. Trénovali jsme se. No, to jsem já. To byl rok 2013, ještě byl takový klidný rok. Jo. A pak jsem narazila na fotku z Soledáru. A my jsme... My jsme střídou tam jezdili. A tak jsme tam chodili. Jo, a tady je ta fotka z roku 2012, tak se mi podařilo zjistit. Jezdili jsme tam s učitelkou a střídou. A ty solní dole, oni byli tak organizovaní jako sanatorium. Tam se dalo chodit a tam se dalo, nevím, tam byl nějaký bar dokonce. Tam některý lidé prostě mohli žít několik dnů a dýchat sůli. To je velmi zdravé. A hlavně pro ty, kteří mají respiratorní problémy. A nedávno to se nachází ve městě Soledar, které je tak trošku, ukážu, kde je plus minus. To je tak někde tady. Někde tady. A vlastně proto se jmenuje Soledar, protože tam se našla sůl a udělali se dole a těžila tam sůl donedávno. A tato fotka s Wagnerovcemi a Prigožinem je relativně nová. Oni to město okupovali v lednu 2023. Takže tak. Jak vypadá Soledar teď, to jak vypadal předtím, než tam přišli Rusy, to je nějaká z těch čtvrtí. To město je takové maličké úplně, většinou nežilo z těch šachet, a tak to vypadá teď. No a co se pak stalo, nepodařilo se mi najít nějaké tyhle noviny, tyhle zprávy, v angličtině nebo v češtině, tak jsem prostě našla první něco srozumitelného z těch dob. To už byl rok 2013 a jeho konec, tak vlastně víte, že se začal Majdan. To byl protest lidí proti tomu, že Janukovič, prezident, on nepodepsal asociaci s Evropskou unií a my jsme už jakoby další dobu šli do Evropské unii. On to prostě sabotoval. Ale v roku 2010, tady je zpráva z BBC, že Janukovič řekl, že eurointegrace je prioritetem pro Ukrajinu.
To je proto, aby nikdo neříkal, že lidé, kteří si zvolili Janukovyče, si zvolili válku a Rusko, to není úplně pravda. Jo, pardon. A tady vidíme zprávu z roku už 2013, vlastně co se stalo, proč Janukovyč měl takovou velkou, velkou vládu, takovou velkou moc, protože předtím Ukrajina už byla bohu dík demokratickým státem, ale když přišel tenhle člověk a jeho ostatní lidé, tak udělali z parlamentsko-prezidentské republiky zase prezidentsko-parlamentskou a začal mít tím pádem hodně moci a dával všude svých lidí a oni, hodně z těch lidí, vlastně ten Janukovyč, oni byli podporováni Ruskem. A Rusko nechtělo, aby Ukrajina šla někam jinam než od Ruska. A to stejně Rusko i nechce či ostatním zemím, které byly v Sovětském svazu, protože ono sebe stále cítí takovou metropolí svých kolonií. A hlavně Ukrajiny, protože víme, že vlastně Rusko se jmenuje Rusko, protože pretenduje na Kyjevskou Rus. Tak kvůli tomu se začal Majdan. Co vlastně je ten Majdan? Tak Majdan to je velké náměstí. A v centru Kyjeva je velké náměstí taky, které prostě má název Majdan. Majdan nezáležnosti, Majdan nezávislosti. Protože v 91. 90. tam byly taky protesty za nezávislost. Lidé nechtěli už být v Sovětském svazu a proto se to tak jmenuje od té doby. A Euromajdan, to znamená, že prostě, že lidé vyšli na náměstí a začalo se tomu říct Majdan. Euromajdan, protože byli za Evropskou unii, byli pro ní. Začalo se to prostě jako protest proti politice Janukoviče. On pak se chystal podepsat smlouvy s Ruskem a občany jako by to nepodporovali. Samozřejmě někdo to podporoval, ale většina lidí, kteří to podporovali, oni buď by prostě byli pasivní, nebo nevím, tak jako určitě byly ty anti-Majdany, ale toho bylo mnohem méně než Euromajdan. Dokonce jednou tam přišlo milion lidí tady v Kyjeve na tom náměstí. A tady vidíme, to byl už listopad. A konec listopadu, začátek prosince. Už se chystal vánoční stromeček, ale tím, že tam lidé už spáli i prostě od toho dne nechtěli odejít, pokud nebudou podepsaný takové věci, který národ chtěl, tak neodejdou. No a tenhle Majdan trval několik měsíců, vlastně to už byl pro Ukrajinu třetí Majdan, to nebyl první. A trval několik měsíců a pak vláda Janukoviče podepsali, teda oni to nestihli udělat, diktátorské zákony, které měly by tak jako v Rusku, že lidé prostě nesmějí chodit ven a jinak všichni půjdou do vězení. Jako v Bělorusku to je tak a v jiných autokratických a zemích a jiných diktaturách, jak to bylo za komunismu, tak lidé byli z toho ještě více, jak to pěkně říct, nahněvané. No. Tak začalo je chodit více a více a z různých měst přijížděli a dokonce zimně v únoru začali těch lidí střelit, snajpeři. A hodně lidí, kteří protestovali, tak mizeli někam. A pak je někdo našel v lese, zabitý. Tak kvůli tomu lidé začali dělat barikády, molotovy koktejly, že dokonce Janukovyč prostě utekl a jeho lidé taky. No a tím, že on utekl, tak vlastně ta nejvyšší vrstva vlády, ona byla pryč, takže jako to byl bordel.
A utekl on samozřejmě do Ruska. Tak to trvalo nějakou dobu a tím, že nebyla legitimní vláda, že ona byla pryč, tak často i ty vojáci, oni měli právo se neposlouchat tomu, co jim bylo řečeno od jejich velitelů. To se stalo s Krymem, ale zase nejenom kvůli tomu, protože když si vezmeme tu situaci, která byla, tak oni právě poslouchali svých velitelů, ale byli i ti, kteří podporovali Rusko taky. No. Pak přišli, no, o Krymu jsem hodně mluvit ani nechtěla, o tom asi taky víte, že tak. Pak přišli ty ruské vojáci, zelené mužičky, bez žádných... Jo. Děkuju. Že to bylo, nebyly identifikovatelné a Rusy říkali, že tam jakoby nejsme. Nicméně tam byli. A potom, jak se to stalo s Krymem, tak jsme viděli toto, že Rusko dává své vojenské jednotky a různé tanky, kolony tanků a jinou techniku na hranici s východní Ukrajinou. A my jsme tehdy rozuměli, že jsme další. A že jsme na východě v nebezpečí a hlavně tak, jak nežili jsme daleko od ruské hranice, jako 100 kilometrů pro Ukrajinu, to není daleko 100-150. A už v Rostovské oblasti, to je právě, zase se k tomu vrátím, to bylo právě tady, v těchto částech, tady je někde Rostov, přesně nevím, asi někde tady. A to už je Bělohorodská oblast, tak tam taky byly ty jednotky. No a to jsou zprávy z těchto časů, z roku 2014, z The Guardian, z BBC. A zase, co je zajímavé, tak pozornost v zahraničních médiích se ostřila právě na Krymu. A co se týká Donbasu, o tom se moc nepsalo. No a tak nějak v té době, to byl březen, duben hlavně, začala se objevovat podobná věc, podobné obrázky na internetu. To byl trošku jiný, ten jsem nenašla, nevím, on byl fakt jako, že všude. A někteří lidé to podporovali, že jakoby táto část jihovýchodních a východ Ukrajiny, že se připojí k Rusku, že pojďme tam dělat referendum. A to jsou takový ty vlajky takzvaných republik, jich původně mělo být více než dvě a nejenom tahle část Donbasu, která je úplně třetina, možná ani asi tak třetina, ale mělo tam z toho být celá Donetská, Luhanská oblast, Zaporyská oblast, Odeská oblast, Chersonská, Mykolajivská, Dnipropetrovská, teda Dnipropská už dneska, a Charkivská. A takhle vypadaly ty jejich vlaječky s velmi takovou dobrou fantazii v uvozovkách. No a to by všechno se mělo jmenovat Novorosie. S odkazem na to, že v 18. století plus minus v těchto teritoriích, trošku více na jih, Rusko, tedy už Ukrajina, byla pod kontrolou Ruska v 18. století. A tu část, která patřila Krymskému chanátu, to bylo vlastně divoké pole, no Odesa úplně ne, ale spíš tato část, to bylo divoké pole, protože se to tak jmenovalo. To se tak jmenovalo, protože tam dlouho nebyl žádný stát a tam prostě byly kočoví národy, kteří tam chodili a pak to patřilo Krymskému chanátu.
ale stále tam chodilo hodně různých kočových národů a oni tam žili a bylo to celkem nebezpečné místo tam. Tam si uměli té nežili. A bylo to pojmenované jakoby Novorosie. Některý z těch oblastí. No a Rusko říká, protože už to Rusko Krymu vzalo ty teritoria. No a Rusko říká určitě, že celá Ukrajina to je Novorosie. Jak se to začalo objevovat? No samozřejmě z Ruska. A už tu dobu začaly přicházet ruské diversanty. Diversanty jako jejich skupiny. Jako z nich nejznámější je Strelkov, Girkin. To jsou všechno Rusy a oni hledali podporu u místních, protože pro nich to bylo maximálně třeba ukázat, že to je jakoby místní lidé, dělají sami. V některých městech oni tu podporu získali, že pro některé města bylo tam třeba 50 lidí a mohli převzít policejní stanici nebo magistrát města. To pro některé města bylo úplně stačit, že tam nejde člověk 50 lidí, ten diversant, třeba ten Girkin, on byl vlastně tajemník, už ho tu vyhodili z těch struktur, on je teď prostě bloger. A tak to vypadalo v Slovensku. Slovensk to je město v Doněcké oblasti a to je tak někde tak jakože na severu Doněcké oblasti, někde tady. Právě tam se to začalo jako válka. To byl už duben. To asi foto bylo udělané trochu později, protože tady už jsou zelené stromy, ale toto je rozhodně duben. A vypadalo to tak, že jakoby místní za svou iniciativou, což častokrát to prostě k ním, určitě tam byli i lidé, kteří to podporovali, že oni byli takoví za tu ideji, ale častokrát to byli prostě lidé, kterým, nevím, slíbili nějaké peníze nebo nějakou práci, ať přijdeme tady do vlády, přijdeme tady vládnout, tak budete něco mít a častokrát to jsou takový jako závislí na alkoholu nebo no, takový, co si pamatuju, takhle to vypadalo častokrát. Na začátku neříkalo vlastně válka, protože to nebylo úplně ještě válka. Když cizí diversanti jsou v tvé zemi, tak už to není úplně antiteroristická operace. Nicméně, já si myslím, že prostě samotná vláda se bála tomu říct válka, protože nikdo toho nechtěl jako slyšet, že to je válka prostě. A samozřejmě hodně lidí si myslelo, včetně mě a včetně mé rodiny, prostě většina asi, že to nějak se vyřeší. Možná, no samo určitě ne, ale že se to nějak vyřeší, protože nikdo nechtěl věřit tomu, že bude to, co se pak stalo. A tady je ta Karečun hora, která vedle Slovensku. A vlastně u tu se začala ta operace antiteroristická, která pak trvala, nevím, do jakého roku ji přejmenovali už potom, že společné síly vojenské nějak tak. Už vlastně se to začalo potom nazývat válkou po několika letech, když byla takhle válka zmrazena. Jak víme, tak Slovensk je stále pod no a byl tý 8 let pod, vracím se k mapě, pod Ukrajinou a že byl pod kontrolou Ukrajiny. Takže podařilo se, se je vyhodit, Strelkov sám, ne, jeho opravdové příjmení je Girkin, on sám odtud utekl a přiznal se, je o tom hodně informace v volném přístupu, můžete to najít, jak vás to zajímá. Takže s tím to bylo vyřešeno, konkrétně s tímto městem. Ale tak, jak ukrajinská armáda tehdy nevypadala nějak moc dobře, tím, že hlavně za kadenci Janukoviče se to totálně z ruské určitě iniciativy bylo
prostě minimizované a skoro zničené, tak to byl problém, proto naše armáda nevypadala tak, jak vypadá dneska. A tady je prostě moje foto z dubnu 2014, taky jsem se zase fotila s Lepkou, když se tam válčilo, už nedaleko, nás bylo zatím ticho a jsme chodili do přírody. Tak jsme, neřeknu, že jsme si to snažili nevnímat, ale nějak to bylo taky, že je to stále tak trošku dál. A proto jsme nějak snažili prostě žít dál jako normálně. Nás to v té chvíli konkrétně ještě až tak moc netrápilo. To je fotka z toho období, to je ještě duben. Tady duben bude vypadat trošku jinak tento rok a tam jsou ještě holý stromy. No a co se týče Girkina, tak nedávno v listopadu soud v Háze přiznal ho a ještě pár lidí vinnými v vinovnými. V zločinu. Jako víte, ta tragédie MH17, to bylo to letadlo, které letělo do Malajzie, nebo z Malajzie do Holandska, přesně už si nepamatuju, a letělo nad Donbasem, kde se válčilo, a to už byl taky nějak listopad, už půl roka se válčilo. A jako jsem tady napsala, že tragédie MH17, jako ignorování války na Donbasu, což je velmi divná věc, že samozřejmě já neříkám, že za to může ta letecká společnost, samozřejmě to je zločin a všichni lidé, kteří tam byli, oni zahynuli. Ale to bylo prostě to, co bylo proignorováno. Prostě na východě se už válčilo a neválčilo se jenom tak, že nevím, válčilo se jako prostě jako na válce se válčí. Prostě normálně se střílelo, vybuchovalo a oni té letadlo, do něho vystřelili z zenitného komplexu, což je vlastně protivzdušná obrana, Buk. No, nevím, oni říkali, že já vlastně přesně ani nevím, proč oni to udělali pro zábavu, nebo oni říkali, že to letadlo nebylo pasažírské, že tam byly nějaké zbraně pro Ukrajinu, ale všichni víme, že to není pravda. Tak to bylo a oni se tím chloubili vlastně fotku, konkrétně Girkina s tímto letadlem, já jsem nenašla, ale to někde je na internetu, jak on dělá selfiečko, je tam vidět, že tam je prostě pasažírské letadlo MH17. Jo, a to je vlastně Stachanov taky, a to byla ukrajinská akce místních. Tady vlastně ten kamarád, co jste viděli na té první fotce, tady on je, Ilja, tady někde má být jeho přítelkyně, ji tady nevidím. Já jsem jim půjčila své dvě vlajky, my jsme měli doma ještě z roku 2004, z oranžové revoluce, aby oni mohli tu akci udělat, zúčastnit se jí. A to je památník Stachanovu, já nevím, jestli víte, kdo to byl takový komunistický hrdina, vlastně kvůli němu se město tak jmenovalo, nedávno bylo komunizované a pojmenováno Kadívka a vrátili mu jeho původní název. A to je centrum města a lidé, kdo se toho zúčastnil, prostě chtěli ukázat, že tady čekáme, vlastně tehdy už město bylo kontrolované lidmi se zbraněmi. A byl takový bordel, nebylo úplně jasné, co se vlastně děje. Ono bylo jakože ukrajinské, ale zároveň už tam byly ty zelené mužičky nebo také podobné analogické věci. A dost často to byly i místní. Naše město asi je považované za takový nejseparatičtější
tu část okres. No a tady je takový ten kamarád, co jste viděli úplně na začátku. Jo, tady je on, Ilja. A tady je jeho přítelkyně, tam už bývala. A tady oni byli spolu. Tak vlastně já jsem našla článek o něm z roku 2016. On tady dával, dělali s ním žurnalisty rozhovor. A co se s ním vlastně stalo, tak hoď po té akci a některých dalších lidí, a ty lidé, kteří už vlastně kontrolovali to město, tak oni ho dali, jak se řekne, na sklep. Což jako do vězení, jenom to většinou jako sklep. A tomu se řekne, že sklep. Jako v staré dobré stalinské časy. A tady je to část, je to v ruštině, část toho rozhovoru, kde on o tom mluví. On říkal, že ho tam skoro nebyli, ale snažili ho zděsit. Dávali před ním různé předměty, jako třeba kladivo, nebo nevím, jak se to řekne. No, vlastně takový ty různé instrumenty, které můžou ublížit. A slíbili mu, že s ním něco těmi instrumenty udělají, že mu uříznou prs nebo ucho. A pak říkali, že ho popráví střelením, nebo ho udělají z něho jakoby cíl na střelení na polygon, aby tak prostě jakože, aby po něm střelili. A ty vojáci, kteří už tam byli, pak on řekl, že on se zeptal, jestli může zavolat své babičce, aby mohl říct, že už se nevrátí. A pak oni ty takzvané, jako zase říkám, že město už nebylo kontrolovatelné Ukrajinou, jakože nějaké ještě ukrajinské orgány tam fungovaly, byla tam hřivna, byly tam ukrajinské občané, kteří tam žili a ještě se tam vydávali dokumenty podle tého ukrajinského vzorku, ale samotné město už nebylo kontrolované Ukrajinou, takže tam byly takzvané policajti, kteří přišli, kteří vlastně oni nepřišli, to byli místní, ale se připojili k těm separatistickým pohybům, k separatistickým hnutím, k ruským, jako jsem říkala předtím, že to dělali ruské diversanti. No, pak tady říká o tom, že oni mu prostě vyhražovali a pak ho pustili. Přišli oni k němu do obchodu, on měl svůj obchod, on tam prodával, pokud se neměli, nějaké barvy na auta. A vlastně tam zase se vrátím k té fotce. Jsem tu fotku vybrala nejen tak. Tady je vidět to auto. Tak, abyste prostě měli představu. To jsou úplně reální lidé. Úplně reální věci. Oni mu chtěli vzít auto, což jako nebylo nejhorší, ale to auto se furt, ono furt potřebovalo nějaké opravy, tak oni řekli, že OK, tak necháme to tobě, ale prostě vzali mu peníze, co on měl, všichni v pokladně a odešli. Že oni ho jako pustili. A potom přišli k němu do obchodu a odešli. Dali peníze a pustili ho proto, aby on prostě mohl někam odjet. Tak on odjel do Charkiva. Těsně potom, tak asi den potom. No a tak to vypadá sklep, kde kam dávají lidi, kteří prostě ty takzvané, jak jim říct,
No, tak řekněme separatisti, ale to nebyli úplně, že separatisti, to byli i Rusi a byli i místní, kteří se do toho zapojili taky. Kam dávali lidi, kterých neměli rádi a kteří prostě měli nějakou pozici nebo nechtěli s nimi spolupracovat. To se stalo mému otcovi, ale stalo se to potom. On popisoval tu místnost jako úplně těsnou, že tam se nedalo sedět ani ležet, jenom stát. A byla tam negativní teplota, to bylo v zimě. Takže on tam stál, tam nebylo ani jídlo, ani pití. A že jenom tam donesl ten, kdo strážník, nějaký čaj teplý, dal z toho trošku čaje. A my jsme už s mamou byli ve městě, které se jmenuje Perejaslav, to je Kyjevská oblast. Už jsme, to byla jakože zima roku 2014, to už byl konec roku 2014. A on nám zavolal, mamě. My jsme byli právě v obchodě. A my doma jako mluvíme ukrajinsky, což tam je propaganda taká, že jakoby nikdo tam ukrajinsky nemluví, což pravda není. Prostě lidé to často pak začali skrývat, protože se prostě baví. A tak ona, že vidí nějaké číslo, neví, co to je za číslo, tak bere. A začíná mluvit ukrajinsky, pak se zlekla, že mluvila ukrajinsky. Ale táta s ní začal říct, že je tady na sklepě a že ho tam zatkli, ale on je v pohodě, on je živý. A to bylo všechno. Oni pak nic víc nemohl říct, oni mu nějak dovolili zavolat rodině a říct, že je prostě tam. Můžu se zeptat, a co byl ten impuls, že jste se s tou mamkou přesunuli? Že když jste si řekli, teď musíme už tady odjet? Jo, to bylo trošku potom, já jsem prostě mluvila o tom kamarádovi, který tam taky byl a chtěla jsem o tom pak začít bavit. Jo, samozřejmě, tak to byl červen už potom, teď jsme ještě někde v dubnu, ale to je takový jakoby flashback dopředu. Jo, tak klidně potom. Jo. Pak on říkal, jeho pustili, dva dny on tam byl, jeho pustili. A on říkal, že mu vyhražovali, protože on vlastně spolupracoval s místním podnikatelem a ještě i v té době, když už to bylo okupované, když už to nebylo kontrolované Ukrajinou, tak oni prostě vyžadovali, aby s nima spolupracovali. Oni prostě, to byl obyčejný banditismus, že mafie, že vy nám dejte prachy a bude všechno v pohodě. Tak já přesně nevím přesně proč. On si jim nelíbil, jak on říká, že vlastně ten podnik, kde on pracoval, on byl pomocníkem toho vlastníka podniku. Řekli mu, že ty tady vozíš kov na Ukrajinu, ani pak na s tím kovem střelí, což jako nebyla pravda. Oni prostě chtěli nějaký k tomu důvod a drželi ho tam a pak mu řekli, že budeme tě střílet. A můj táta, když si pracoval v policii, tak on říkal, že věděl, jak se má chovat a jak s nima má mluvit. A většinou oni stříleli, ještě v té době, oni stříleli většinou takových jakoby největších aktivistů a ostatních pro nich nebylo prostě výhodně střílet lidi, se kterými by mohli spolupracovat, od kterých by mohli něco prosit, vyžadovat. No a ale snažili na něho takhle psychologicky tlačit, tak ho pustili. Ale co jsme tedy zažili ty dva dny, co jsme věděli, že on je v takomto místě, tak to je těžko popsat. A to je zase o tom kamarádovi Ilji. Tady on je na obrázku. To byl už rok asi 2016. A jestli to pěkně pamatuju, to byl vlastně jeho byt. A
On neměl už rodičů, oni mu zemřeli dávno předtím. Takže on zůstal sám, jeho sestra ještě byla a přítelkyně. Tak do toho bytu, na začátku to teď už do činně každého pustého bytu prázdného se chodí, tak prostě přišli nějaké, nevím, z Sibíru, prostě nějaké vojáci a řekli, že no tak tady budeme žít. No, oni měli ty seznamy aktivistů pro ukrajinských a tím pádem jim chtěli jakoby konfiskovat jejich byty. Prostě tam žít sami nebo svým známým ty byty nechat. Oni vyhodili všichni věci, které tam nepotřebovali, což byly fotografie. Většina z těch fotek to byly rodiče Ily a rodiče jeho přítelkyni, který taky zemřeli. Která její mamka zemřela taky jako dlouho předtím, když měli rodičů. A oni říkali, že to bylo pro nich největší, protože jim to moc bolelo tím, že ty fotky už nebyly. Ale nějak se jim podařilo přes nějakých známých je odtud vyhodit z tohoto bytu. A tady vlastně, já si pamatuju, jako na to jeho přítelkyně Alina, my jsme s ním spolu chodili na kroužek malování do místního kulturáku, tak to, tady ona ještě má jeden z těch obrazů nedokončený na fotce, to je ještě fotka z roku 2013 nebo 2014. No a tady on zase popisuje, Ilian, že ty ruské špioni, kteří tam byli, oni nerozuměli, kdo je jakoby banderovec, oni asi si mysleli, že všichni jakoby je podpoří, když ho tam vedli do té vězení. A kdo je jeden z nich, tak oni všem prostě takhle dávali ruku, že zdravili jeho taky. I když jeho vedl, když jeho vedli do té vězení. A že většinou lidé, kteří v tom byli, tak oni neměli nějakou vysokou ideji o tom, oni prostě chtěli nějaké osobní výhody, že nějaké prachy, nebo to byly takové marginální elementy, kteří prostě chtěli, nevím, byli rádi, že mají nějakou kariéru, nebo tak, že dostali pušku a mají nějakou vládu a předtím prostě mohli jenom chlástat. Jo, a tady už to je květen. Ta fotka, tu fotku jsem taky vybrala na konkrétního důvodu. Zase to auto, já jsem tady nadávala, že proč tady to auto je vidět, když jsme tu fotku udělali. A to jsme měli rodinný piknik, moje mamka měla narozeniny a to jsme tam přijeli na tomto autě. To nebylo naše auto, to bylo pracovní auto otce a je takový, to je terénní auto bylo. Pár dní nebo pár týdnů potom, jak toto foto bylo uděláno. Rodiče se vráceli z práce v tomto autě a zastavili je tak 4 nebo 5 chlapů s puškama. Jeden z nich byl s bazukou. To v té době bylo velmi děsivé, dneska už by asi moc nevyděsilo, protože to nedává smysl takhle plýtvat hranaty. No, ale to asi prostě chtěli zděsit. Ale tak když někdo má automatickou zbraň, tak stále, když je to 4 chlapy a ty jedeš v autě s rodinou, tak jako je to trošku také. No a prostě řekli, že to je naše auto. No a co řekneš lidem, kteří mají zbraň? Tak no, museli to nechat. Takže to není nejhorší, on to pak vlastně to auto někde našel na fotkách, to bylo pod Luhanskem. A poznal ho, protože mama šila pro ty textilní potahy, jo, děkuji, pro auto. A že oni byly ručně ušity a to šili z konkrétní tkaniny, takže že on to poznal. A pak tam jezdil dokonce, ale to prostě ty vojáci vzali pro vojenské potřeby, vymalovali to do takového, do těch jakoby maskovacího vzoru z balónu, teda z balónu, prostě těmi barvami, kterými se dělají graffiti. A tam už to bylo totálně prostřílené, tak nevím, ještě otec tam jezdil se dívat, co mu je.
Jo, a pak v květnu byl takzvaný referendum, tak to vypadalo, já si pamatuju tyto inzeráty po městě, že bude referendum, přijď udělej svůj výběr, a samozřejmě už to město nebylo kontrolované Ukrajinou, takže jako to bylo pod puškami. A jak vidíme, jak vypadaly ty takzvané listy pro referendum, to byly obyčejné vytištěné papírky na obyčejné tiskárně a lidé, kteří to nepodporovali, tak oni ten referendum proignorovali. A lidé, kteří byli takový, že hurá, budeme jak Krým, budeme s Ruskem. Oni velmi na to doufali, že budou s Ruskem. To byli většinou důchodci, kteří měli nostalgii za Sovětským svazem, protože je to industriální region, který už byl dost depresivní, protože v nekomunistické podobě většina z těch podniků existovat neměla. Samozřejmě vinou tomu je i to, že nebyla normální privatizace a neefektivní ekonomika se pokračovala, takže většinou to byly dotace z Kyjeva. A pamatuju si, že i ty lidé brali s sebou svých nezletilých dětí, aby bylo více jakoby hlásů, kteří to podporovali. Samozřejmě to je nezákonné, ale koho to zajímalo? By byla nějaká možnost jako udělat, že to je vůle lidu. A to jsou úplně poslední fotky z nádraží sousedního města, jsme odjížděli, to je Alčevsk. Tam se nachází fabrika a já jsem tehdy měla takový telefon, který nefotil úplně dobře. A to byly moje poslední fotky. A z tého města, tady ta fabrika vypouštěla červený dým. Přerábělo to kovy, různobárevné kovy. No a co se už týče toho, kdo po kom střílel, tak často propaganda říkala, že to Ukrajinci stříleli po nám a že jakoby, že Ukrajina sama sebe ostřeluje, sama sebe napadla. Což není pravda a hlavně na začátku se to dalo jednoducho zjistit, jak minimum z toho, že stačilo se podívat, odkud se střely. A když člověk věděl, kde jsou ty jednotky plus minus, a to bylo vědět, které už byly okupované, které části, tak a většinou to bylo z východu, což jako z východu by Ukrajina nemohla střelit, na východu bylo Rusko jenom. A tady jeden z těch dokladů z roku 2016, těch organizací International Partnership for Human Rights, Helsinský komitet a tak dále, podobné organizace, je toho opravdu hodně, který dokazují to, že střílelo se z Ruska a ruskými jednotkami, nebo ty, kteří byli pod kontrolou Ruska. Nicméně to nezavadilo lidem, některým věřit tomu, že Ukrajina sama sebe napadla. A to už bylo v květnu. V květnu si pamatuju, že občas byla taková dezinformace, nevím kdo, odkud to šlo, nebo tak, že tak na nás jedou tanky, pojďme utéct, že pojďme domů, nebo schováme se někde. A já jsem to slyšela od kamarádu, nebo prostě od někoho, že někdo to řekl, pak všichni začali říct, že nějaká panika, že co se děje, prostě nikdo nic nechápe, hlavně ve škole. A pak se ptáš toho člověka, počkej, no jaké tanky, kdo? No jak do banderovci? OK, tak žádné tanky nepřijeli, jako ani jedno, kromě ruských. Tak to bylo. Jo, a tady je takový známý, on už dávno nežije, Motorola, on byl Rus, to byl ruský nájemný voják. A tady jsou videa, na prvním videu on prostě střelí po svým, friendly fire, a je to přeložený do angličtiny s titulkama, a na druhém videu tady on prostě je v Donecku a střílí po
prostě někam random, stojím na nějakém sídlišti a mu říkají, že jako tam lidé jsou, tak mě to nezajímá. To je krátce o jejich povaze, takzvaných těch opolčenců, jak jsem řekl, i když on nebyl vůbec místní, on byl z Sibíří, nebo už si nepamatuju. Tak můžu to video pustit? Бо у нас все немножечко спят. Война людей не ебет. Там никого нету. Не похуй. Вот туда лучше стреляй. Вон, мотор. Нет, туда зачем стрелять? Там же враг. Долбоебы-то спят у нас здесь. Понимаете? Машину. Пока люди начнут просыпаться. Ну, просыпаемся, ребята. Еще видео, которое он стрелил по своим воякам. А они ему о том так тикают, что что делаешь, а что там на давке. Там стрелишь. Byl to prostě friendly fire, protože mu byla asi nuda. To nebylo jenom takový jediný, to prostě iluzní Получай. Предохранитель. Стой. Стой. Там гражданских нет, которые по телефону звонят? Нет. Только туда ходили, там коровы еще что-то. Ну уже не... Чуть ниже надо. Сейчас начнется. Что там у нас бывает? Подожди, иди не стреляй, потом. Подожди. Кого вызывают утро? Говори, первый на связи. Слышишь, ничего нету, ничего. Да, ну что там вообще выводите, мать, она в ногу не ебать. Ничего не слышишь, никто не слышит. Что, ебать? Ты что, с ума сошел или что? Я же сыны только что прилетел в ум канал. Я ему просто, а может, между нами покидает, а? Слышь, я вижу, что шепеля вас, спешите все здания, что я там сам. Я с ним так не был забыл. Ilustrace k tomu, co je Donbas okupovaný Ruskem. A tady byla jeho svatba, zajímavá věc, já jsem to náhodně našla. A to byla místní slečna nějaká, 18 leta, přestože on už tam měl u sebe doma rodinu na Sibiři, ale tomu nevadilo. A on si vzal tuto slečnu a co to teď tady vidíte, to je klasická ukrajinská tradice svatební, že lidé, kteří se berou nebo manželé, se stávají na vyšitý nebo vyšitý, ale vyšitý ručník. Což je v tom místě, kde si lidé říkali, že nejsme Ukrajinci, ale nicméně ukrajinské tradice tam jsou i vždy byly. No a to už je foto, to jsou moje fotky, a to je první foto, když jsem přijela do Kyjeva. My jsme právě s rodinou v červnu odjeli s mamou a s bratrem. Odjeli jsme. A první foto, které jsem udělala, tak jsme přišli na návštěvu k tétě. Ona měla vlajku ukrajinské povstanecké armády, která tehdy byla módní. A já jsem byla moc ráda, že jsem mohla se s tím fotit a dávat to do sociálních sítí, protože tam mě za toho fakt nikdo nezabil a nedal do sklepu. A pak to už je fotka Majdánu, ale to už byly jako pozůstatky, to byl taky červen. Byla jsem i předtím na Majdánu v zimě, ale fotky jsem z toho nenašla, my jsme tam taky jezdili na prázdniny.
a to jsou moje poslední fotky z mého města. Já jsem dokonce našla dátum a čas, kdy oni byly udělány. Ta druhá byla úplně poslední a já jsem si ji udělala s tím, že jsem někde hluboko rozuměla, že se tam v nejbližší době asi možná nevrátím. A toto jsem seděla, jsme s kamarádkou seděli pod Merunkou a čekali, až projde déšť. To bylo všechno za městem, většina fotek je za městem, protože většinou jsme tam chodili a v přírodě a chodili jsme. To zase jako ještě Kyjev byl, my jsme šli na koncert jedné ukrajinské rockové kapely. A tady je můj bratr, to jsme pak odjeli nedaleko od Kyjeva. Jsme tam strávili čas prázdním v Žitomirské oblasti u rodiny na vesnici. A pak jsme se přestěhovali do Periaslava. Tam nás taky pozvali. A co se týče hudby, to hlavní téma. Plus minus takhle vypadal můj playlist. Samozřejmě tam ještě byly Urfaust, tenhle jsem tam nedala. To má dva slidy pro kapely. A jo, většinou to byl takový depresivní black metal, a nebo byla taková ta, tohle takový koutek těch Quebecu a kapel black metalových z Quebecu. Já jsem nikdy nevěděla, jak se to čte, Cejte, nebo jsem to tak vždy špatně četla, a pak podobné projekty jako Suicider, Fortress, Sombre Foret. Pardon, kdo umí francouzsky, já neumím to číst správně. Jsem grafové, asi se to čte. A ten Fortress, on je takový, vlastně oni ty kapely všichni jsou takový, tam jich spojují ty stejné účastníci. A oni takový, že vlastenecký. Mají takový duch dobrý v těch písních a zároveň je to také atmosférické a depresivně často. Pak tady byl Trist, ano, Trist je na Ukrajině velmi známý, český Trist z Olomouce, který už asi dávno nehrá ten One Man Band. A pak nějaký Happy Days, to taky byla jedna kapela depresivního black metalu. Tak Burzum, Hate Forest, Kroda. Oster, to jsou ty atmosférický black, taky jako trošku depresivní. No a samozřejmě Le Légion Noir, to jsou ty francouzské kapely, z nich jeden Icon Ketry, nebo Moje vod je takový známý, to je takový totálně raw věci. A ta hudba mi moc pomáhala zvládnout ten psychologický stav, kterým jsem byla. Bylo to jediné, co jsem měla s sebou, ten můj playlist a ještě tak trošku věci, my jsme nebrali ani věci pro zimu, my jsme brali jenom letní věci s sebou. Jsme doufali, že se vrátíme, ale pak se objevilo pár dní, že jsme si pochopili, že asi nevrátíme v nejbližší době. Tak se to stalo, já jsem tam v té době ani nebyla. A byly takové vzpomínky na dom. Pro dom a pro mě to bylo velmi důležité. A pak je další slide, co se týče hudby. A tady už bude možná více otázek. A zase to jsou ty depresivní black metalové kapely ze Švédska, jako Shining, Life Lover, a pak jejich příbuzné projekty jako Apathy, Hypothermia, Ofreikia, tady ta je. Moc v té době u mě hráli. Pak zase jako Funeral Doom, jako třeba Colosseum. Já jsem si od té doby ani nepouštěla asi, naštěstí. To je taková hudba velmi specifická. Jak někdo to poslouchá, tak možná to poznáte. No a tady je takový kouteček zajímavý, tady v Trávo. Já jsem samozřejmě chtěl zeptat právě. To jsou ruské kapely, kromě této kapely, to je finská kapela, to oni řeknu trošku později. A co se týče těch ruských kapel, tak já jsem přesně neřeknu, jak jsem je vnímala konkrétně tehdy, když jsem prchala,
ale celkově v tomto období já jsem nevnímala všech Rusů jako agresorů, což bylo asi chybou. Ale tak v Rusku lidé jsou spíš zvyklí na to, že Rusko nějakého vadiny dělá, někde mimo Rusko nebo někde tak, tak oni prostě si to nevšímají, to neberou, oni to prostě ignorují. Ale pro mě to stálo, protože to byla taky součást mého hudebního playlistu, pro mě ty kapely byly taky důležité. A tady vidíme Arkonu, vidíme tady Temnozor, vidíme tady Černé jezera, to jsou Pagan Black kapely, někdo black, někdo trošku mean black, a taky třeba ty Černé jezera, tak oni jsou takový i depresivnější, potom se stali. Vnímala jsem to tak, že prostě tak to dělají politici a nedělají všichni lidé. Teď se s tím nesouhlasím, ale v té době mě to nějak nedošlo. V té době jsem nějak doufala, že ty kamarádi internetové z Ruska, který mě byli, že budou tomu rozumět a že možná o tom něco víc dozvědí, ale bohužel nezajímalo jich to moc. Mali je jenom vlastní věci, a což mě to mrzelo tím, že prostě lidé, se kterými jsem dlouho komunikovala regulárně, jenom jsme se znali přes online a jako přes Zoom, přes Skype jsme si volali, měli jsme taky jako jsme společné zájmy, vedli jsme nějaké metalové skupiny spolu v sociálních sítích. Tak mě to mrzelo. A tady ta kapela dole, to je Kursk, to je finská kapela, která hrá ve stylu doom metal. A oni mají za téma takovou tu sovětskou šedivost, takovou tu sovětskou hrůzu. Oni zpívají v ruštině o nějakých o represích stalinovských třeba a oblíkají se jako ty NKVDisti. To je doom metal a toto téma patří k tomu doom metalu, opravdu. A lidé v Rusku je často vnímají, jakoby, že oni mají rádi Sovětský svaz, což z jejich písní, já bych řekla, že spíš ne, ale v poslední době mám takový pocit, že možná kdo ví. A třeba z rozhovoru No právě oni ani moc se nevyjadřují na toto téma a já jsem napsala vokalistu té skupiny Erky Sepeněnu. Já jsem mu psala v ruštině, protože on umí rusky a všichni texty píše v ruštině. Já jsem mu psala, jak se začala velká válka, že... A já jsem věděla, že on je politik. On je politik ve finském parlamentu, on je konkrétně v nějaké straně, já nevím, protože tam ta celá informace je v finštině, což je skoro nepřístupná, překládalo se to problematicky, tak nevím konkrétně, v jaké straně je a co ta strana propaguje, ale zase on má velkou auditoria, hlavně v Rusku, že aby on něco napsal, že on nic nenapsal. A že už byl měsíc, tak on nic nenapsal. A že vy nechápete, že budete, že jste prostě další. A on mi odpověděl, ale zase jeho odpověď byla taková, že tak já jsem se vyjadřil, ale vyjadřil on se velmi tak opatrně v té ruské sociální síti, ve které má v kontaktě, ve které má stránku. A říkal, že se vyjadřoval na svých stránkách Twitteru, na svých politických stránkách a že tam já jakoby to chci nechat mimo politiky, že to válka to je prostě politika, jasně. Tak ta odpověď se mi samozřejmě nějak nelíbila a já jsem si přemýšlela, že asi ta kapela jde pro mě do černého koutíku. A no a to memečko. Memečko, které je velmi ze života, takhle bych řekla. Jo, tak to bylo všechno, já jsem příliš hodně mluvila, já se omlouvám. Já jsem čekala, že to bude míň. Ne, určitě. Okay.
Спасибо.